На уж. Спадне? Na Facebooku dám, jak tancuje. Zpívat, ne? Na Facebook. Na to video, co já jsem tam dal, tak asi 30 lidí. Je už je konec. Už 2 minuty, jej. Tady co jsem viděl v Tesku. Teďka musíš udělat ten hadí tanec. Mamo, už 3 minuty teďka už to natáčím. Plus tým nebo ještě Ostatní ne, Filip.